Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska bude řeč o Orfeovi v podsvětí, což je 8. díl série Mezi řádky, vlastně indie řada u Vertiga, kterou píše Mike Carey a kreslí Peter Gross. Je to jedna z mých nejoblíbenějších sérií, který aktuálně v češtině vychází. Je to strašně chytrý, dospělý fantasy o síle příběhů. A abych velmi stručně naznačil, o co tady půjde, tak hlavní hrdina Tom Taylor odchází do podsvětí, aby zachránil svoji spojenkyni z minulých dílů, která se tam ocitla. Ta osmička je takovej klid před bouří, nebo tak to na mě aspoň působí. Schyluje se k tomu, že přijde ohromný průser a těžko říct, jestli to ti naši hrdinové vůbec zvládnou zastavit. V minulých knížkách se něco stalo s Leviathanem a jako výsledek se oslabuje realita a oslabuje se bariéra mezi tím, co je skutečný a tím, co lidi tvoří jako příběhy. Ale je to úplně jiný typ příběhu než jako dosud a způsobuje to strašný chaos. Nechci k tomu říkat víc, přečtěte si to, jsou to skvělý nápady. Ale to je jenom taková jako povrchová linka, která se v tom komiksu sem tam mihne, říká, hele, s reálným světem je něco fakt jako hodně špatně, a jdem do toho podsvětí, kde se ukáže, že podsvětí je taky jenom vlastně příběh a že máme třeba vedle sebe peklo a hádovu říši a to, co se tam děje, je ovlivněný zase vnímáním příběhu a vnímáním reality a je to furt jako strašně dobrý, stejně jako ty předchozí knížky. Mike Carey mě nepřestává fascinovat, že i když už je to 8. díl, tak furt tam jako dokáže přijít s novým originálním nápadem, s novou originální myšlenkou a já to čtu a chrochtám si blahem, jak je to strašně dobrý. Tenhle díl se na jednu stranu dává trošku pauzu od toho hlavního příběhu. Ta cesta do podsvětí je taková trošku dějová odbočka, kdy Tommy Taylor tam ztratí paměť, takže se snaží rozpomenout a potkává jiný postavy. Na druhou stranu se ale tady jako splítají dějové linky z hromady předchozích knížek. Jo, objevují se tady mrtví děti z druhé knížky, objevuje se tady ten záporák přeměněný v králíka. Krásně se tady ukazuje, že žádná postava v tom příběhu vlastně nebyla zbytečná, že každá má nějakou roli, kterou buď už splnila, nebo ji teprve splní, hýbe si tam s těma figurkama podle potřeby a mě to neskutečně baví, já jsem strašně zvědavej na to, co z toho vlastně vyleze. Zároveň je parádní, že i když Carey přijde s nějakým jako úplně novým dějovým zvratem a odhalí vám informace, kterou jste doposud nevěděli, tak to furt dává smysl v rámci toho světa, který už buduje 7 knížek. Jo, nikdy to není vysvětlení, který by to celý otočilo, já nevím, o 180 stupňů a řeklo vám, haha, vy jste si mysleli tohle a ono je to úplně jinak. Ale spíš to tomu příběhu jako dává další vrstvy a vy na to jenom čučíte a říkáte si, že ten chlap je genius. Kresba Petra Grosse, tady nemám moc co říkat, ta je furt stejná jako v předchozích dílech, je standardně dobrá, já už je mám s tohletou sérií naprosto spojenou. Pochválit tady musím i coloring Chucka Chakryho, který mě na několika místech praštil do očí, jak je dobře dělaný, ať už to jsou scény v tom podsvětí, nebo to jsou ty zárodky apokalypsy, která se objevuje na tom světě na povrchu, tak tam dává výborný barevný kombinace do těch dvou stránek, vždycky to ladí do určitých odstínů a perfektně to umocňuje tu atmosféru. Jo, několikrát mě to tady praštilo do očí a říkal jsem si, jo, hele, ty barvy jsou v tomhletom komiksu zvolený fakt strašně dobře a zdůrazňují to, co chce ten Carey s tím Grossem jako odvyprávět. Takže Mezi řádky, hele, pokud to ještě nekupujete, běžte do toho, je to nicméně série, kterou musíte sledovat od první knížky, pokud byste začali osmičkou, tak nemáte šanci se chytit. Říkám, je to fantasy pro dospělý, je to inteligentní, je to super a když tady skončili skalpy, tak myslím, že krváci asi nevydávají nic lepšího v tuhle chvíli. To by bylo pro dnešek všechno, díky, že jste koukali, jak komiksu zdar.